Jedním z okamžitých rozdílů mezi Doomem 2.16 a Eternalem je přizpůsobení. V roce 2016 si hráči mohli upravit svou postavu pro více hráčů, ale samotného Slayera nebylo možné upravit, dokud tuto funkci nezavedli v Eternalu. Za mikrotransakce ve hře nejsou uzamčeny žádné skiny, ačkoliv jeden skin se vztahoval na Twitch Prime, který již není k dispozici. Pokud uvidíte hráče pobíhat ve zlatém skinu, vězte, že si ho tvrdě vydřel. Bez ohledu na úroveň vašich dovedností je tu spousta skinů, které si můžete odemknout prostřednictvím výzev v kampani i mimo ní. Zde je 10 nejlepších skinů Doomslayera ve hře Doom Eternal a způsoby, jak je získat. A vy mi mezi tím dolů pod video napište, který skin je podle vás ten nejlepší. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte budoucnost provoz a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon, nebo skrze YouTube členství. Hrozí vzlet je důležitý, abyste nepřátelům ukázali, že to myslíte vážně. Co může být hrozivější než výchozí kůže Doomslayera? Roztáhněte růžová křídla a kouzelné rohy s tímto majestátním pojetím nového vzhledu Doomslayera. V době, kdy vyšel tento žebříček na webu GameRant, je skin Doomslayera momentálně nedostupný. Původně byl získán z balíčku Twitch Prime při prvním vydání hry. Nikdo neví, kdy se vrátí. Co se týče kýčovitých skinů, Mulet Slayer je nejlepším skinem hry Doom Eternal. Tento skin znázorňuje Doomslayera jako ničivou sílu bez formy, která nahání strach všem démonům směšným muletem a nápadným pivním pupkem. Štítek Extra Thick na jeho košili ho opravdu prodává. Bohužel v současné době není možné tento skin získat. Původně byl k dispozici jako balíček Twitch Prime, bez možnosti získat ho ve hře. Doufejme, že se legendární Doomslayer s muletem někdy v budoucnu vrátí. Ačkoliv nový oblek vypadá ostře, z obleku Praetor Suit z roku 2016 vyzařuje něco, co vyvolává pocity čirého vzteku. Hrozivý odlesk a tyranské brnění nejsou ničím jiným než děsivým. Naštěstí se zdá, že i Software jsou také fanoušky obleku Praetor, protože se vrátil ve hře Doom Eternal. Získat tento skin je poměrně snadné. Se dvěma sentinelovými bateriemi se vydejte k pravé věži ve pevnosti Doom. Po vložení dvou baterií do věže se vám odemkne místnost s tímto skinem. Co by mohlo překonat neuvěřitelnou kůži Barbara z The Ancient Gods Part 2? Zlatá varianta Barbara, která dodává Doomslayerovi trochu lesku k jeho prvotnímu vzhledu. V porovnání se zlatým skinem, získaným na Ultra Nightmare, je zlaté kůže Barbara mnohem méně nápadná, což odpovídá tomu, jak jednoduchý je Barbarův skin sám o sobě, nehledě na absurditu samotného skinu. Barbarian Gold je překvapivě dobře vypadající. Odemknutí tohoto skinu vyžaduje získání achievementu Live Die Reloaded ze hry The Ancient Gods Part 2. Ten vyžaduje, abyste dokončili DLC Part 2 se zapnutým režimem Extra Life Mod a na konci kampaní dokončili alespoň z 5 extra životy. Díky tomu, jak mocné je Sentinelovo kladivo v tomto datadisku, by většina hráčů měla být schopna odemknout tento modní skin bez příliš mnoha pokusů.
Fanoušky starých dílů Doomu jistě potěší, že jako skin pro Doomslayera můžete použít původní brnění Doomguye, které je doplněno zelenou bojovou zbrojí a kostkovanou helmou, jež fanouškům přirostla k srdci. Uvnitř pevnosti Doom zaměřte do zadní místnosti plné zamčených dveří. V horní části této místnosti se budou nacházet jedny dveře, ve kterých je uloženo klasické Doomguyovo brnění. Stejně jako ve všech zdejších místnostech budete k odemčení tohoto skinu potřebovat dvě baterie Sentinelů. Může to znít divně, že Doomslayer má Doomguyovo oblečení, ale hraní kampaně tuto informaci vysvětluje. Někdo by o Doomslayerovi řekl, že je to horká hlava, protože nejdřív dává rány a pak se ptá. Ale tahle další kůže mu doslova zapaluje hlavu. Tento skin, známý jako Ember, dává Doomslayerovi hořící hlavu a tmavě šedý oblek. Skin Ember původně získáte dosažením 10. hodnosti v průchodu série 1, který byl spuštěn s hrou Doom Eternal. Společnost id Software spustila mini-event s názvem, který umožnil nejnovějším hráčům získat tento skin. Vzhledem k tomu, že nejnovější díl nese název Doom Eternal, se zdá, že je i Doomslayer věčný. Tento skin zobrazuje rozkládajícího se Doomslayera, který pokračuje ve válce proti peklu, i když jeho tělo už má lepší časy za sebou. To, že je Doom věčný, neznamená, že nemůže být věčný i Doomslayer. Získání této kůže je jednodušší než většina v tomto seznamu. Musíte se zaregistrovat do klubu Doomslayera, což vyžaduje účet na webu Bethesda.net. Na rozdíl od skinů Twitch Prime je tento proces zcela zdarma. Pokud narazíte na někoho, kdo má tento skin, připravte se na to, že se utkáte s mistrem boje Doom Eternal. Slayer v bitevním režimu se zlatým skinem to myslí vážně a bude pro vás hrozivým soupeřem. Zlatý skin totiž vyžaduje, abyste hlavní kampaň dohráli na obtížnost Ultra Nightmare. Ano, na stejné obtížnosti, díky které jsou démoni obzvláště nebezpeční a kde nesmíte za žádnou cenu skonat. S výjimkou runy Saving Throw, která funguje pouze jednou, vás jediný skon pošle zpět na začátek kampaně. Nemůžete používat ani cheatovací kódy, takže hodně štěstí. Phobos možná není tak okázalý jako Gold, ale rozhodně vypadá krásně. Tento skin je také ve srovnání se zlatým mnohem snadněji dostupný a pravděpodobně vypadá lépe. Životy navíc jsou pro Phobos názvem hry, který se hráčům odemkne, když dokončí kampaň v režimu Extra Life Mod. Z 10 a více životy navíc. Na obtížnosti, na které režim Extra Life dokončíte, nezáleží. Což znamená, že se o získání tohoto skinu mohou pokusit hráči s jakoukoliv úrovní dovedností. Ovládněte tanec hry Doom Eternal, využijte všechny módy zbraní a nikdy se nepřestávejte hýbat. Pokud zlatá není váš styl, hledejte skin Skullface. Doomslayer má na sobě červený oblek s démonickou helmou, se stříbrnými rohy a ostrými zuby. Zastrašování démonů nebylo nikdy jednodušší. Získat tento skin není snadné. Musíte překonat kampaň The Ancient Gods Part 2 na obtížnost Ultra Nightmare. I když se mnoho fanoušků hry Doom shoduje, že The Ancient Gods Part 2 je jednodušší než Part 1 a hlavní kampaň, překonat toto DLC s jedním životem je stále pozoruhodným výkonem. Pokud doufáte, že tento skin získáte, budete se muset stát mistrem v kosení démonů. Co vy na to? Který z těchto skinů je podle vás ten nejlepší?
Své myšlenky a názory mi napište dolů pod toto video a rozjeďme diskuzi. Každopádně díky moc za sledování, díky moc za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Pravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě vám díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.